Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati. Pokud mě ještě neznáte, tak vítejte na kanálu Všechny barvy života Rajneesha Pranapati. A tenhle ten výklad, tenhle ten speciál je věnovaný všem mým odběratelům, kteří mě odebírají už dlouho. Je to poděkování za 4000 odběratel, což je pro mě neuvěřitelně velký číslo. Já když jsem začínal tenhle YouTube kanál, sice jsem měl nějaké přání, ale samozřejmě pak jsou tu určité reálné kroky, které člověk musí podniknout k tomu, aby se takové číslo poskládalo dohromady. A já jsem dneska moc rád, že vznikla takováhle silná komunita, která tyhle ty videa má ráda, že je sdílí. Moc mě to těší. A dnes jsem připravil věštecký speciál finanční diagnostika, který budu dělat netradičně s kartami Greenwich od Anne Moura. Jsou to karty, které jsem dostal nedávno jako dárek od Bansuri Chandragiri. Vy víte, že tady obvykle vykládám starotu pana Rohlíčka atd. Tak dneska trochu jinak, tak si to pěkně užijte a jdeme na to. Samozřejmě, pokud byste chtěli, nezapomeňte, že výklad si lze objednat také na mých webových stránkách, já jsem ho tam zařadil, tak v popisku videa je odkaz. Tak se na to podíváme. Když se dívám na to, jaká je vaše situace obecně, tak zdá se, že tu hraje určitou roli jasnost. Jasnost, která je způsobená tím, že jsme něco odsekli, ať už, a tady máme chmíří pampelišky, ať už je to něco, co už nebylo života schopné, anebo to nemělo dostatečnou sílu. A je vidět, že to bylo velmi důležité z toho hlediska, že mi to bránilo, nebo vám to bránilo, v nadhledu. Že jste pořád viděli ty věci v tom mikrosvětě, ale nemohli jste ho nahlédnout z vrchu. A teď v té situaci máte možnost ty věci vidět jinak. Co vám zbývá udělat, abyste mohli vykročit vpřed a měli čistý stůl, tak to nám říká tato karta. A je to velmi zvláštní, že tady máme ženu, která sedí u stolu a přemýšlí. A někdo k ní přichází a drží pohár. A nad hlavou má vášku. A my víme, že váška to jsou určité iluze, které si děláme. Takže se potřebujeme víceméně zbavit svých iluzí o něčem nebo o někom. V každém případě my máme otevřené dveře ven. Můžeme se dostat ven, ale my sedíme zavřený doma a přemýšlíme nad tím, co se svojí situací udělat. Samozřejmě tomu, co děláme doma, tak tomu věnujeme pozornost, věnujeme tomu péči, ale už je tam nějaká rozmrzelost. Takže co mi zbývá, abych mohl vykročit vpřed a měl čistý stůl? Zřejmě otevřít tu druhou část těch dveří, kterou představují ony iluze. Když se podíváme na to, na čem jiném vám záleží a co upřednostňujete a neměli byste, tak je to právě ta péče těm věcím, které vás baví, ale nepřinášejí vám jiný užitek, než že dokrašlují vaši skutečnost. Tady vidíme irisy, které jsou ve váze. Ženu, která je aranžuje. Záleží mi na nějakém detailu. A ten detail mi svazuje ruce.
A pak ještě zajímavé, že mohu upřednostňovat ve svém životě, a teď je to obecný výklad, tak nezapomeňte, že tady musíte zvážit, zda jste muž nebo žena, za zkrátka upřednostňu někoho jiného před sebou samým. Partnera, partnerku. Na to mi záleží. A přitom je zvláštní, že čím víc mi na tom záleží, tím víc mezi nás sestupují ty mříže. Čím byste měli také počítat? Možná bychom si zase tu kartu mohli ukázat. Že je potřeba určité praxe. Že věci nejdou tak snadno. Že potřebuji ty věci prozkoumat. Pochopit. Vyzkoušet. Jinak ta moje moudrost bude velmi unavená. A bude nepraktická. Já můžu mít návody, můžu mít know-how, ale pokud neudělám první krok, nepodpořím vlastně svoji moudrost, nepodpořím svoji intuici. Takže bych měl rozhodně počítat s tím, že potřebuji dávat věci už do procesu, bez ohledu na to, jestli je umím. Já prostě jdu a hned to dělám a tím si to zkouším a tím se to učím. Nemůžu čekat na vhodnější okamžik. Není to možné. Když se dívám, na koho se můžete obrátit pro radu, tak tu vychází ta krásná těhotná žena s rohem hojnosti, co znamená, pokud řešíte finance, řešte je s těmi, kdo ty finance mají nebo s nimi umí zacházet. Něco v duchu, že jednooký vede slepého není pro vás řešením. Co můžete udělat pro to, aby se vaše touhy naplnily? Tak to tady máme kartu, která ukazuje muže, který pracuje, pilně pracuje. Nenechá se odradit krásami přírody. Nenechá se rozptýlit ani tím malým ptáčkem. Takže pilně a vytrvale pracuje. Je to taková i každodenní činnost, že každý den dělám něco pro svůj úspěch. Každý den dělám něco pro to, abych penízky vydělal. Dělám něco, co přináší určitou hodnotu. Když tady budu pečovat o něco, co je krásné, ale není užitečné, to mi penízky nepřinese. Potřebuju věci dávat do praxe, aby mi mohli co nejdříve přinést určité zisky. Jaké jsou zdroje vaší podpory? V prvé řadě je to určitá víra ve svoji tvořivost.
A mně přijde, že ta tvořivost je tedy spojená s plátnem vaší mysli. Potřebujete si uvědomit, co chcete. Potřebujete to namalovat. Potřebujete zkrátka vědět, co chcete. A když to víte, když máte to, co jiní třeba nemají, to vědomí, že znám svoji cestu, vím, co chci, vím, čeho chci dosáhnout, tak pak je zdrojem trpělivosti i zase to učení nanášet ty barvy. Tady vidíme dívku, která má připravený stoleček, štětce, barvy, plátno. Má tady i připravený polštář, na kterém má byliny, které bude malovat. Zdá se, že jí to baví. Ale nedělá to z ní ještě mistra. A nemusí to být cílem jejím být mistrem. Je nějaká cesta před ní. Která je ještě tak trochu v mlze. A jak je vidět, vaším zdrojem podpory může být také nějaký muž, který finance má, který je nějakým způsobem spravuje. Někdo, kdo vás podporuje, koho můžete právě požádat o radu. Někdo, kdo vám může případně dát nějakou práci, na kterou třeba sám nemá čas. A je docela dost možné, že i vy sami můžete být v jeho roli. Tak potom vaším zdrojem podpory bude moudré rozvažování, komu mohu půjčit, kolik, nebo komu mohu dát práci a na jak dlouho, jaký závazek si mohu vlastně do svého života přijmout. A další zdroj podpory pak ukazuje na pár, který si připíjí, který je si navzájem odevzdaný. Může se jednat o vašeho partnera, vaši partnerku, který dává emocionální podporu. Když se podíváme, v čem si něco nalháváte, tady máme ty iluze, možná se nám to tady odkryje. Tady máme kartu Viselce. Možná si nalháváte, že se věci změní sami. Sami o sobě. Ale vy potřebujete změnit úhlu pohledu. Vy se potřebujete postavit na nohy. A je také docela dost možné, že si nalháváte, že se nic nezmění. Že když nebudete přikládat ruku k dílu, když nepůjdete tou cestou, že všechno zůstane tak jako do teďka. Na co si máte dát pozor? Jsou podvody, lži,
nástrahy, všechno, co je nízké, všechno, co je živočišné a vášnivé, na všechny svody, protože se zdá, že máte možnost v sobě nechat vyrůst jakousi autoritu. Chodí mi, že máte nos na tyhle ty věci. Ale když necháte vyrůst tu autoritu, ona vás může přerůst. A pak je to duchovní ego. Pak se bojíte věcí a nejdete do nich a vlastně vás to svazuje. Takže sice si máte dát pozor na tyto věci, ale nesmíte se jimi nechat zastrašit, abyste takhle potom seděli doma zavření a nic nedělali. Potřebujete vcházet do reality a měnit ji. Když se podíváme na možné zdroje příjmu, velmi zajímavé, že máme trojku kalichů a trojku pentaklů. Může to být vždy ve spojení s někým jiným. Cítím, že jeden zdroj příjmu vám může přinášet radost, že na něm nemusí být postavené celé vaše bytí a existence. Ten druhý zdroj příjmu se zdá, že je víc spjatý s čistě s financemi, čistě s výdělkem, bez předpokladu, že vás to musí naplňovat a musí bavit. A je tady čistý záměr, co znamená, když tam necháte čistý záměr, tak se vám v těch věcech může zadařit. Protože to je trojka pentaklů, představuje to pro mě tři lidi, tři situace, tři nabídky, tři možnosti. Možná právě proto, že už nás je tolik jako odběratelů, tak možná z toho důvodu se tady ukazují ty možnosti. Pojďme se na ně podívat. Tak, jaké jsou zdroje příjmu? Takže první možnost toho, kde jsme hovořili o radosti a o tom, že by to neměl být ten hlavní pilíř, se ukazuje, že je to spjaté s ročními obdobími. Že tak, jak se točí to kolo, tak se ukazuje na nějaké sezónní záležitosti. Může to být ubytování, které je závislé trošku i na sezóně. Může to být, chodíme klempíř, autoopravny, které jsou také trošičku závislé na změnách počasí, řekněme to takhle. Ale v každém případě je to tady pořád v roli koníčku a hobby. Takže nějaká část příjmu tady může plynout zkrátka z věcí, které děláme jenom v sezóně. V sezóně zavařujeme marmelády a prodáváme je kamarádům. V sezóně šijeme čepice na zimu a prodáváme je. V sezóně vyrábíme něco. Takže tadyhle je jedna nitka jako zdroj možných příjmů a možná byste tam měli napnout i svůj zrak, jestli není něco, čím byste si mohli trochu přivydělat.
že ty možné zdroje příjmů, to není, že mi to tam přijde samo o sobě. Druhý, v té radosti, ukazuje na profesionála, tedy dosáhl jsem nějakého vědění, dosáhl jsem jakési jasnosti, ale stále to není můj hlavní zdroj příjmu a je to doplňkem k tomu, co dělám. A třetí, no, zdá se, že tady může být dar od někoho, nějaká nahodilost. Zdrojem příjmu může být i to, že se pokorně skloním před někým a přijmu jeho finance nebo jeho druh podpory. A to jsou tedy možné zdroje příjmu, které jsou vázány na radost a na přátelství. A my se podíváme na tu druhou část, která je vázána více na ty pracovní záležitosti. Jako první tu je karta, která odkazuje k vhledu, k vidění, k hlubokému vhledu, k cítění a také k něčemu, co se týká minulosti, možná také léčení. Takže zdá se, že pro někoho je tu zdrojem příjmu terapeutická činnost, léčitelská činnost. Ale chodí mi pod tím třeba i daňová účetní, jo? Která má vhled do nějakých záležitostí. Kontroloři. Ale je to všechno dané do pozice citu, co znamená tu práci dělám s láskou. A já tou činností pomáhám druhým, aby rozkvetly. Takže tady máme také zdroj příjmů. Další možný zdroj příjmu máme v této kartě, která mě vlastně i přivedla k tématu tohoto výkladu, protože to jsem si tahal na to, o čem by tento výklad měl být. Kde je určité zajištění? V každém případě tady máme nějakou trvalost, nějakou pozici, něčeho jsme dosáhli, takže tady není riziko nějaké velké změny. Byť tady vedle máme věž, ale zdá se, že to představuje třetí zdroj příjmu, který může být právě z nějakých zvratů, které dělám. Ze změn, které nastoluji. Z utkání se s jinými. Takže zdá se, že je na snadě udělat změnu tam, kde necítím jistotu. Chápejte mě dobře, že třetí zdroj příjmů může být zkrátka závislý na mé odvaze, na mém odhodlání dát věci do pohybu, možná změnit zaměstnavatelský dům. A když se vrátím k této královně, královně pentaklů,
tak mně přijde, že i tam sem spadají, až mi z toho spadnul prstík, že sem i spadají a různé finanční investice, které jsou dobře promyšlené. A pořád tam je čistota záměru. Pojďme se podívat dál. Cítím, že jsme se tady zasekli, ale měl jsem dojem, že u toho mám jako pobývat, že se vám rozšiřují také jako nějaké vhledy. Co byste měli udělat pro to, aby se věci zadařily, tak je to vlastně symbolické. Je potřeba se vydat na nějakou cestu, je potřeba udělat nějaké kroky. A tato karta představuje, jaký vztah k vám má štěstěna, což je velmi zajímavé, když se podíváte na tenhle ten výjev. Štěstěna jako kdyby byla organizátorka, která si dokáže věci připravit. To znamená, štěstí přeje připraveným a štěstěna se bude vyhýbat těm, kteří nic nedělají, kteří nedají základ žádné věci. To je štěstí k vám, má čistě pragmatický přístup. Dělá něco, pomůžu mu. Nedělá nic, ne. Nepřinesu mu to, co chce. A naopak, takový vy máte vztah ke štěstěně. To je velmi zajímavé. Mě tady máme muže, který kouká, odpočívá, ona ani moc nekouká, leží pod stromem. Takže vlastně zase je tady cítit hodně pasivity. Takového jako až zanedbání mi přijde. Zanevření na nějakou štěstinu, zanevření na vyšší síly. Jako kdyby člověk přece mohl za všechen svůj úspěch. Ne. Je vidět, že máte štěstinu na háku, což není moc pozitivní. Je možná, nebylo by od věci to takhle prohodit. Podíváme se, co ještě zanedbáváte. Tak v prvé řadě, když se vám bortí věci pod rukama, nebo když situace neodpovídá tomu, jak jste si vysnili, tak vy čekáte na nějaký příznivější vítr, namísto toho, abyste možnosti, které se nabízí, zužitkovaly. Takže vy se držíte jako klíště té jedné věci a tu druhou tu jenom sledujete, jak kolem projíždí a říkáte si, že když po ní skočíte, že vlastně zradíte sami sebe, protože nevěříte, že byste se mohli vrátit k tomu, co si držíte. Takže vlastně zanedbáváte ten princip přecházení, plynutí. Vy vlastně jste ve fázi takové přílišné zdrženlivosti. A pak zdá se, je tu rozpor mezi slovy a činy. Jsou tu jakési dva světy. Jeden, kde se daří, a druhý, kde zatím nic není. Ten jeden ovšem drží kosu a ten druhý má odloženou uzítky a má ruku v kapse. A já se ptám,
Nezanedbávám náhodou praxi? Co když mám už něco dělat? A třetí věc, kterou zanedbávám, je takové hraní si s možnostmi. Hraní si s věcmi, které dělám. Že vlastně to všechno beru jako takovou těžkou záležitost. Že do ní nejdu radostně, že se jí nejdu jako učit s lehkostí, ale vidím v tom už dopředu nějaký problém. Takže v podstatě bych se měl naučit vidět ten svět tak nějak magičtěji. Co zanedbávám? A nebudu se s tím v každém případě konfrontovat, představuje tato karta. Zanedbávám radost, zanedbávám spokojenost, zanedbávám rodinu, zanedbávám hojnost, zanedbávám duchovní pohled na věc, odpočinek zanedbávám. A co zanedbáváte a najde si vás to? Ukazuje tato karta. Takže v každém případě zanedbáváte místo, ve kterém žijete. Zanedbáváte také směr, kterým jdete. Zanedbáváte cestu, která se před vámi odvíjí, ale ono si vás to najde. Protože to je jenom věcí času, věcí vašich osobních možností a podpory druhých lidí, která je proměnlivá. A teď vy nechcete vyrazit na cestu, vy nechcete vzít příležitost do ruky, takže to zanedbáváte, ale ten správný čas, kdy se vás to najde, přijde. Když se podíváme na krátkodobé klíče a jeden dlouhodobý klíč, tak ty říkají, že nemůžete spoléhat na druhé v tom krátkodobém horizontu. Potřebujete se spolehnout sami na sebe. A ten druhý, a to je velmi zajímavé ve spojitosti s tou první kartou, protože tu vidíme takhle krásně dva domy. A tady jako kdybyste odcházeli a tady se s vámi někdo loučil. A já se ptám, není mým krátkodobým klíčem zkrátka udělat cestu z domu pryč? Co když mám vyrazit na cestu? Co když mám jet za prací tamhle? Co když mám vzít tuhle nabídku? Mám dělat vycházky z toho domu? Musím vycházet ven, vyjíždět. Pokud dostanu práci na měsíc někde, jedu tam, vrátím se domů. Takže tenhle ten jednoduchý princip musíte uplatňovat. Nemůžete hledat kolem domečku jenom. Zdá se, že ten jeden krátkodobý klíč je spolehnutí se sám na sebe, na své světlo, na svoji moudrost, na svoje zkušenosti. Spolehnutí se na svoji sílu vnitřní, která mi umožní třeba přebít v nepříznivých podmínkách, tak jako tady jde svatý král tou zimní krajinou. A taky ten krátkodobý klíč může být i v tom zamávat někomu na cestu, aby ho doma nedržel svými strachy.
To možná taky, co? No a dlouhodobý klíč? To je zajímavé, vidíte. Dívka, která se tady fňuká do deky. Netopír za okny. A je to můj dlouhodobý klíč, jak si vylepšit svoji situaci. Možná je to ochota postavit se těmto pocitům. Protože, jak je vidno na té kartě, měsíc pořád ozařuje situaci. Ozařuje tady konec konců krásnou kytku na nočním stolku. Takže z dlouhodobého horizontu je důležité přijmout svoje pocity, negativní pocity, nebrat je jako záškodníky, ale jako součást mého prožívání. A nebrat to vlastně jako konec. To není konec, že teď půjdu na měsíc tamhle. To není konec, že půjdu teď na rok do Anglie. To není konec, že pojedu na 3 roky do Španělska pracovat. Já se vrátím domů. Tak, podíváme se na vinětu. A vyněta představuje něco, jako kdyby vás strčili do lahve, co by na tu lahev napsali. A to je velmi zajímavý vzkaz na té vynětě. Hřeje se rád u krbu a kochá se svými výsledky. Takový pohodlný, co? Chcete, abyste tohle měli na vinětě? Tak se podíváme, čím byste to mohli nahradit. Je hvězda. To je úplně jiná energie, co říkáte? Je hvězda. No, to je pěkný. Vidí ve všem naději. I v nepříznivém podnebí, v nepříznivé krajině si dokáže udělat příjemno. To je rozdíl mezi těma dvěma kartama, ne? Když se na to podíváte. Tady se nám hřeje muž u krbu. Mám moc karet v ruce. A tady se nám hřeje muž u krbu. A tady máme vílu, která se koupe ve studeném jezírku v zimě. Co vy na to? To je na vinětě. Tím by se to měli nahradit. Podíváme se dál. Teď vám vytáhnu kartu na práci nebo na projekt současný, na práci, ve které jste, nebo na projekt, na kterém pracujete. A pravdou je, že tam sice není moc uspokojivá situace, ale je velmi důležité, abyste tam byli, protože máte alespoň něco. Není to moc pozitivní výjev, máme tady chudou dívku, která si tady něco smolí s pitlíkem na koleni. Zima, sněží. Takže to není úplně ideální, ale aspoň něco. Teď vytáhnu kartu na možnou nabídku práce nebo na možný projekt. To vypadá trošičku líp, že to vypadá, že je to za dveřmi. A zároveň také to vypadá, že vy si musíte k těm dveřím dojít a přeptat se.
A to je to, co jsme viděli na začátku, že půl dveří je vlastně otevřených. Ty druhý dveře, ty spodní, ty já musím vlastně otevřít. To musí být můj krok. Takže pokud já chci nějakou práci, musím dlouho klepat na dveře, než mi tam někdo otevře. Musím najít nějakou cestu dovnitř. Nemůžu spolíhat na to, že když napíšu jeden životopis, že práci dostanu, jak to prostě není. A stejně tak i s tím projektem nemůžu spoléhat na to, že ten projekt dopadne, když tam nevložím určité množství energie. Nebo když nebudu mít ještě nějakou jinou variantu. Podíváme se na pravděpodobný vývoj v obou případech. V tom prvním, řekněme, to je takové nepříjemné, trošku nepříjemné mi to chodí, protože já se musím chránit před následky, musím se chránit před okolím, před lidmi. Takže tam, kde jste, nebo na projektu, na kterém pracujete, potřebujete mít vymezený jasný prostor, co si druzí mohou dovolit a co ne. A zase je to zajímavé z toho úhlu pohledu, že na obzoru tady vidíme vlastně nějakou skupinu, ze které jsem vyčleněn, a tady jsem já a všichni jsou vyčleněni okolo mě. Takže se zdá, že ten vývoj tu není. Je to jenom úhel pohledu. A vy se vlastně v tom cítíte bezpečně. A až vám to, co je vytlačené na okraj, tak jak si tady sedíte, začne chybět, tak vy uděláte ten krok, půjdete tam a zahřejete se u toho ohně spolu se všemi ostatními. Takže je tady hodně silná víra v to, že se mi děje zlý. Je tady hodně ublížení. Je tady hodně vztahování si na sebe. A v tom druhém případě tady máme krásnou kartu. Je tu hodně čistoty a lásky. Takže pokud vaše srdce vysílá přání toužebně a pokud není vaše tělo lenivé, tak vám přijde nová práce, která bude příslibem něčeho skvělého. Já ji tady hodně cítím jako ochranou kartu, že přináší ochranu těm, kteří klepají na ty dveře. Jo, možná to bude chvíli trvat, než se tam dostanu, ale odvážným štěstím přeje také. Co na to vaše okolí? No. Zdá se, že v tom nejste tak úplně sami, že to řeší víc lidí. Že tady jsou nějaké základní věci, o které by mělo být postaráno. Ale je potřeba udělat spoustu kroků. Je v tom potřeba určité spolupráce. Všechno sami nezvládnete a ostatní nezvládnou všechno sami taky. A když se dívám na to, co je ziskem pochopení pro vás, tím největším, tak je to získání zkušeností vlastně na té cestě za prací, za projekty. Vy se vlastně vracíte domů a tady máte svoji kořist, tady máte svoje penízky. Je to jako lup, na který jste se vydali a teď se z něj vracíte domů. Možná už vám nebude tolik smrdět udělat nějaký krok k
který se vám zdál nepříliš košer. Už vám třeba nebudou tolik vadit kariéristi, kteří si jdou za svým, protože jdou si za svým natolik, nakolik jim to dovolíme. A vy, když se účastníte života, tak získáváte, přinášíte to domů, obohacení o spoustu zajímavých zkušeností. Tak tohle je výklad finanční diagnostika. Já cítím, že to takhle nechám. Pozorujte to, co vám ještě k tomu všechno v nadcházejících dnech přijde. Může se vám tam nějaká informace vrátit, můžete se u něčeho pozastavit. A v každém případě pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, mě to potěší. A já se budu těšit na viděnou v dalších pořadech. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razumová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítití, Beruše, Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.